Ahoj, vítám vás na našem XZone kanále u nového videa. Moje jméno je Matěj a dneska je tady se mnou Rob. Ahoj. A společně, jak už vidíte, si zahrajeme novinku Altered TCG, ke které jsme společně vydali už i dvě videa, a to co je Altered a taky jak se hraje Altered. Takže teďka vlastně navazujeme na všechny tady informace, které jsme získali, s tím, že dneska je to souboj modré Ordis a můj Sigismar proti Robertově zelené Muna a Tejja a Nauře. Tak jo, jdeme teda se na to vrhnout, jsi ready? Pojďme na to, jdeme zjistit, kdo vyhraje. Takže, začínáme, dobereme 6 karet. Tak a já se zeptám, chceš tady krásnou modrou anebo zlatou? No modrou. Tak, modrá, krásná, to bylo teda hot. To bylo hot. Dobře, beru teda iniciativu a budu začínat jako první. Perfektní. Takže já se mrknu. Co dám do svých zdrojů? No a... Ale abych to viděl. Jedna... Tyjo, to je docela těžký rozhodování. Já to nemám taky docela těžké, ale jako asi to hodím takhle. Dva. Jakož rarita karet mě docela pomáhá se rozhodovat. Tři do mana. Mm-hmm. Takže jsme ready? Jsme ready, můžeš začát. Okay, takže začínám. Přeskočili jsme vlastně ráno, přeskočili jsme poledne a začínáme teda odpoledne. Až jsme se vyspali, najedli a všechno. Je to tak. Takže vlastně první karta, co já budu hrát, tak je tady za jednu. A já zahraju Ordis Trooper. Mm. A pošlu ho tady k mému kompanionovi. Má staty 1, 2, 2, takže to nebudeš mít lehký v případě země a vody. Hmm. Já si myslím, že můžu tady asi zahrát... Přemýšlím si rovnou, chci být proti tobě, a ty budeš mít nějakou další kartu. Takže já zahraju tady Sneezer Shroom, mm-hmm. který získá Anchor. Mm-hmm. Což znamená, že potom nepůjde do rezerv a ztratí anchor, mm-hmm. ale jelikož to je můj první charakter, tak dostane plus jedna na vše counter. Takže mm-hmm. je to 2-2-2. Dobře. A ještě musíš zaplatit manu, ne? Je to tak. Pardon, děkuju za pozornění. Zaplatíš a já tady za další dva. Zahraju Monolith Runescribe, takže dorovnávám vlastně tvoji 2-2-2 a seš na tahu. Já ti bohužel budu muset pásnout, protože asi nemám, jak bych mohl na to zareagovat. OK, takže v tuhle chvíli oba dva pasujeme, přesouváme se teda na večer. V tuhle chvíli teda porovnáváme ty jednotlivé statistiky. Tady máme teda stejně, tím mm-hmm. pádem se vlastně nikdo nehýbe. Tady u kompaniona jsem v expedici vyhrál já, tím pádem otáčíme tady tuhle kartu. A já posouvám svůj žeton o jedna kupředu. Ordis Trooper jde do rezerv, Monolith Runescribe jde taky do rezerv. Jsem teďka na svém maximu. Já teďka ztratím Anchor a vlastně zůstaneme s ní ve hře. Mm-hmm. To je nepříjemný, ten Anchor. Ten Anchor, jakože já ho mám rád docela, ten mechanismus. Dobře, takže teďka... Je ráno? Je ráno, v tu chvíli teda odtapneme všechny karty. Dobereme dvě. Mm. A teďka je ta chvíle, kdy můžeš přidat kartu do své manabáze. Jednu z ruky, já tam jednu přidávám. Taky přidám jednu. Proč bych to neudělal? Teďka, jestli teda pokračujeme dál, tak máme poledne a v poledne se spouští můj Sigismar s Winspawnem a vlastně vytvářím token, který pošlu tady na expedici, abych se snažil trošku dorovnat tu ztrátu, co u tebe mám. To je Sneezer Shroom, ale je šikovná, ona tam vydrží. Jen jdej možnost. A zapomněl jsem ti přidat. Děkuju. Že tam. Iniciativu. A můžu hrát? Já na to půjdu asi docela jednoduše. A to, že zahraju tady Meditation Training, je to spell. A target character, který stojí vlastně 3 nebo méně, získá Anchor. Takže oj. Já vrátím vlastně další Anchor. Nice, a nice. Můžeš hrát. Dobře.
Tak já za 3 zahraju Landmark. Ordis Carrier. Když bude poledne, což je asi v Ordis oblíbená část, ne? Vypadá to tak. Myslím, že hraju za nějaký hobbit. Tak vytvořím další token. Takže přidávám kolo. Já teda asi zaplatím moje další 2 many, takže budu na 0 a zahraju Yongsuo. Je to můj první charakter za kolo, takže dostane plus 1 ke všemu. A kdybych kontroloval 2 nebo více rostlin, což nekontroluju, tak vlastně získá 2 boosty. Takže to se nespustí. Můžeš dát. Takže ty tam máš teďka ve všem 5. Pět. Ale tak dívej, já tady za 1 zahraju Ordis Trooper sem. Určitě, s tím, že dostane vlastně Fleeting, protože zahraješ. Jasně, dostává Fleeting, to znamená, že potom jde do Discard Pile. Takže předávám kolo. Perfektní, já tě pásnu. Já taky pasu. A tím pádem můžeme řešit. Takže vyhodnocujeme. Je to jednoduché, ty vedeš tady, já vedu tady. Takže oba dva se posouváme, každý trošku v jiné části. Vyhodnocuju tady Ordis Trooper s Fleetingem, odchází teda do discardu a tokeny vlastně opět taky odchází do discardu, jakoby pryč ze hry, takže to dávám úplně mimo hru, ty bohužel do rezerv nespadají. Můj Yongsuo jde do rezerv a můj snížek ten se tam pořád drží. Je tam dobře. OK, v tuhle chvíli dostávám žeton. Iniciativě. Jasně. A začíná nový den. Je to tak, dobré ráno. Dobré ráno. Dvě nové kartičky. Je to tak. Jednu můžeme přidat zase do své nábáze. Tyjo, já se přidám do nábáze asi tebe. Já přidám taky jednu do nábáze zase. Tak. To bylo naše ráno, poledne, moje oblíbená část dne, a dívej, takhle hezky. No jo, no, ještě do ne. Obou expedic a začínám s tím, že bych rád tady za dvě tak zahrál pana Žabáka, který přidává 3 do zelené a 3 do modré, takže v tuhle chvíli mám 4-1-4. Žabák není úplně příjemná karta, ale mě to nevadí. Já tady zahraju za 3 Dothrov Yggdrasil a target opponent Rosekar, takže prosím, dober si jednu kartu. Je to vlastně, když to zahraju z ruky. Jasně. Takže jsem zase na tahu a ona je 5-5-3. Je to 5-5-3, je to tak. Jo, zrovna v těch dvou, které já potřebuji. Ty potřebuješ, no. To je ti nepříjemný, co? Kolik ti máš many? Ještě 2? Mám ještě 2 many. Takže okay. Můžu buď zahrát něco z ruky, anebo můžu teoreticky zahrát oba tady moje vlastně v rezervách karty. Což je ten Yongsuo, který už by získal ty 2 boosty. Pardon, zapomněl jsem ještě dát pouze na counter, protože to je můj první charakter za kolo. Já přemýšlím, jak to udělat. Tohle je vždycky taková ta chvíle, jestli hrát něco, nebo jestli si to pošetřit. Do dalšího kola, no. Máš 2 many, 1 kartu, tam máš 2, já mám... Ale nebudu radši to. Nebudu radši riskovat. Pošlu tady s Fleetingem. Runescribera a můžeš hrát. Takže tam máš teďka aktuálně, jestli dobře počítám... Hodně. 6-3-6? Ano. 6-3-6. Myslím, jestli to můžu nějak překonat. Já si myslím, že teoreticky můžu, což by tě docela bylo nepříjemné. Ale můžeš překonal bys to v obou dvou? Překonal bych to v jedné z nich. V jedné z nich? To je, jedna je pořád jako nic neřeší. Já musím aspoň v jednom z těch 3, který já tady řeším, být lepší jak ty. Pokud tak budu, tak se posunu. Ale já bych tě zablokoval všechny tyhle ty, protože já tady zablokoval všechny tři. Tak on bude 4, monster 2, abych tam měl 6-6-6. To znamená, že bych vyrovnal tebe a měl bych ještě vlastně víc toho šutru.
což mi by nepomohlo, což a tebe by to mohlo zastavit. Otázka, jestli to chci udělat. Spíš asi to uděláme takhle, že zahraju meditation training na Daughter of Yggdrasil, což znamená, ano, tři nebo méně kost, takže získá tady anchored, to za dvě a předám ti kolo. Dobře, já pasuju. Já tím pádem taky pasuju. Takže vyhodnocujeme, tak. Já se tady posouvám, ty si já posouváš teda tady. A tohle jde pryč, tohle jde sem. Pryč. A tam se ztrácí do trofy. Jde do rezerv. Anchor. A tady fleeting jde do discardu. Předávám. Děkuju. Takhle. A můžeme začít další den? Určitě. OK, takže odtapneme. Jo. Tapneme a pak dobrat. Dobereme dvě. Tak. Bude mě stačit na vaření 5 many nebo chci víc? To je otázka. Každopádně já teďka vytvářím dva rekruity. Hodím si jednu do many, mám 6. Já vytvářím dva rekruity. Ty tam máš 6 hned, jo. No, no, neříkám, že mám 6, ale mám rozhodně 6 many na vaření. Ale tam máš 6. No, to je, to je 6-4. Okay. Tam cesta nevede, půjdeme tudy. Myslíš, že tam ti to pomůže, jo? No, uvidíme. No, to rozhodně uvidíme. Každopádně já tím pádem začínám, takže já za dvě zahraju Sneezer Shrooma do hry. Získá vlastně Anchor, a jakože to můj první charakter za kolo, taky ten vlastně plus 1 za Tejžu. A můžeš hrát něco na to. Dobře. Já si tady zahraju za dvě. Teď jsem tam vyrovnal v expedici u Hero. Pana Žabáka. Další pan Žabák, jo? Jsme tady na modré zelené, on přesně dává modrou a zelenou. To se mi nelíbí. Může? Přemýšlím, jestli mám tady, tady mám víc východisek. Přemýšlím, které je asi nejlepší v tuhle chvíli. Máš ještě 3 many. Otázka je, co v těch třech manách, co s těmi 3 many můžu udělat. Každopádně já zahraju tady Inari. Která mě dává naštěstí bonusy do zelené a modré za 3. Dobře, takže teďka jsi vyrušil akorát pana Žabáka. Akorát jsem vyrušil pana Žabáka. A ty už máš jednu manu jenom, jo? Mám jednu manu. Ok, takže předáváš mi koho? Předávám ti koho. Dobře, tak dívej, tak já tady hele z rezerv. Za dvě. Zahraju pana Žabáka, který přidává 3 a 3. Takže v tuhle chvíli mám 6, 7, 8. 8, 8 do modré a zelené a 2 do hnědé. Tak víš co? Já ti tady asi uspím jednoho toho žabáka. A je to přesně za jednu manu. Tady je to Gains a Sleep, což znamená, že vlastně v dasku... Čekaj, to byl ten s fleetingem ještě. Jo, to byl ještě s fleetingem. Tak já to dohodím na to, co ti bude do rezerv. Na větší smysl. Já ti vlastně dám sleeping, co je v dasku, ty jeho statistiky se budu počítat a zůstane a vlastně mi do rezerv, potom jako zůstane jakoby v té expedici, jakoby usnul na cestě. Takže v tuhle chvíli je to remíza. Tam je to remíza, no. Ani jeden se nehýbe. Ale já si myslím, že se na druhé straně tam se pohneš. Tam se pohneš. To je v pohodě, já pasnu, já jsem s tím v pohodě. Přesně, tak já se tady pohnu. Takže vyhodnocujeme večer. Token jdou pryč. U Spanyho se akorát ztrácí teda token? Že to nebo on jde upryč? Ten tam zůstává, jenom se ztrácí jsem token z něj. A ten jde teda... Já teďka budu muset vařit, protože já budu muset zahodit pár věcí. Jo. A ještě prosím tě teda, že ten frog mi zůstane přímo v té expedici. Přesně pořád. Tak, zůstane v expedici. Vlastně jenom zaspal na cestě, jasně. Ale zpátky tam bude pokračovat. Tak se koukne, jasně hezky vyrovnal, což se mi líbí. A já se zahodím Inari a asi tady Dotrov Yggdrasil si myslím, že dává smysl zahodit, abych měl ty dvě karty v rezervě. Takže dobíráme dvě? Okay. Untapujeme tady s manu a dobíráme dvě. Tak, mně se tady moje karty snaží něco říct, že mám dělat, ale já to nechci dělat. Dobře, každopádně teďka můžeme zase přidat jednu.
Když to přidám, tak asi se nám přidám. Můžeme pokračovat dál? Přidám. Určitě můžeme pokračovat dál. Dobře, já si dám tady dva tokeny. Mm-hmm. A jedu teda teďka. Jo? Jedeš tak, přesně. Přidám taky iniciativu. Takže... Já za 3. Mm-hmm. Zahraju Ordis Gatekeeper. Má 1-3-1. A když přijde, tak vytvořím token v druhé expedici. To je nepříjemný, to je nepříjemný. A jedeš. Já to udělám tak, že za 4 tady zahraju Sernunose, který je 4-4-4, ale jakož to je první můj charakter, dostane plus 1 counter, takže je to 5-5-5. Takže stále... Mm-hmm. Si... Můžu? Jo, určitě můžeš. Určitě. Ale za 3 si zahraju spell, že ti ho pošlu do rezerv. Přímo? Mm-hmm. Send to reserve target character with hand cost 4 or more. Takže to je docela nepříjemný, no. Prosím do rezerv. Tak ten jde tím pádem do rezerv, no. A předávám ti koho? Otázka je, jestli tě aspoň na té druhé straně nemůžu podělat tím, že ho zahraju z rezerv. Bude mít ten fleeting. Ale aspoň ti zaberu to jednu stranu a posunu se aspoň na ní, protože už nemá žádnou manu. Mm-hmm. Takže proč to asi neudělám? Tak já zahraju toho Sarnorosa za tu levnější za 3. Tím pádem bych tě tam měl předběhnout. Mm-hmm. Takže pasuješ? Já pasuju taky. Takže vyhodnocujeme, ty se posuneš tady, já se posunu zde. Takže je to dost vyrovnaný pořád. Je to hodně vyrovnaný, no. Tady jde do rezerv a 3 tokeny. A já budu muset zahazovat. To mám trošku jednodušší. Sednost, pardon, ten měl vyjít, vyhodit. A já tím pádem jenom zahodím a já asi zahodím tu Sneezer Shroomu, protože už se to blíží ke konci a chci spíš ty aktivnější karty teď. Mm-hmm. Jo, ještě jsem zapomněl říct, že tenhle jsem nedával do rezerv, protože má fleeting. Mm-hmm. To znamená, že rovnou už dávám teda do discard. Ráno? Mm-hmm. Ráno, odtapujem. Beru si iniciativu. Jasně. Tak už mám krásně tady 7, s tím už se dá vařit a dobereme si 2 karty. Jasně. Fuh. OK. Tak to jsem zvědavý, co tam máš připraveného. Každopádně poledne. Zase. Poledne. Zase tu hří vojáčky. Poledne. Hele, ty tam pojedeš jenom na kámen. Nebo nahoru. Záleží, jak to tam. A tam pojedeš takhle. Hele, víš co? Jistota. Abys nevěděl kam. To bude těžší, no. Takže... No, tak ukáž, jsi na to. Já začnu. Počkej, já jsem si ještě nedal 2, 4, 6, já jsem si nedal kartu, pardon. 6, 2. Máš definitivně víc kartu, jak já, takže si to vyplatí. Jo. No, tak já začnu tak, že zahraju tady Jungsa s Fleetingem mm-hmm. a získá plus na counter, jelikož to je první charakter, kterého hraju tohle odpoledne. Mm-hmm, takže 3-3-3, jo? Je to 3-3-3. Ta efekce bohužel nespouští, nemám dost ostanek. OK, takže já za 2 zahraju Frog Princess s Fleetingem sem. To se mi nějak nevidí, jenom ti chci říct. A jdeš. No, já jsem zapomněl tady zaplatit statvě za něj a teďka přemýšlím, jak nejsilněji to zahrát. Takže vlastně já řeším jenom zelenou a ty řešíš zelenou a kámen. Řeším zelenou a kámen, kdybych tě potřeboval na zelené vyrovnat. Kámen vedeš, v tuhle chvíli už se budeš posouvat, ale musíš zabránit zelené u mě, abych se já neposunul dál. Právě, přemýšlím, co je nejlepší způsob, jak to udělat. No. Kolik ještě mám? To se to vždycky dá zahrát. Víš co, tak já zkusím uspat pana Žabáka za 3. Mm-hmm, okay. Tak tím pádem prosím na něho sleep token. Jasně. Chudák. Když má ten fleeting a dám na něho i sleep token, zůstane tam? Zůstane. Zůstane tam. Zůstane tam další kole. Jenom se vyspínká. I s tím fleet tokenem. I s tím fleet tokenem, mm-hmm. je to tak. Okay. Takže hraju, jo? Mm-hmm. Zůstane ti 2 many. Zůstane mi 2 many, no. Máš 2 karty. OK, takže tady tenhle nic, takže teďka jsi o 2 tady přede mnou. Je to tak. O 2 přede mnou, OK.
o dva přede mnou. Dobře. Za dva. Zahraju Ordis Kerec, který když přijde, tak tady vytvoří dalšího tokena. Takže teďka jsem tady za tři zelené a za tři v hoře a za dva ve vodě. Tak můžeš. To je docela nepříjemné pro mě. To je dosti nepříjemné, takže já akorát zahraju ten Meditation Training. A dám anchor na Yongsua. OK. A předám ti kolo. Takže Yongsuo má tři? Ano. Tři ve všem. Tři ve všem. A ty řešíš, takže ty se vlastně, já tě teďka vyblokuju. Je to tak? Já tě vyblokuju. A tady nemáš nic, takže já vlastně ani nic dalšího hrát nemusím. Přesně tak. OK, takže já tady s tímhle s tím taky pasu. Tím pádem nevyhodnocovat. Takže já se posunu tady. Mhm. A posunu se i tady. To už je docela těsný, no, ale já potřebuji tady ten kolo asi na... Discardnu tady. Tohle jde do rezerv. To je discard úplnej. Tady žabák se probudí. Dobré, discard. Ráno řekne. Předáváš mi token? Jasný, předám ti token. Pro iniciativu odtapuju a máme tady ráno. Je to tak. Doufám, že už poslední ráno tohoto... Tak snad ne. Zkusím to dobíráme dvě. Ještě. Je to tak. S tímhle s tím by možná mohl něco udělat. OK. Ale dávám jednu do many. Taky dávám jednu do many. Poledne? Přesně tak. Ty tokeny jsou dost nepříjemný. Ale za dva jsem. Definitivně. Za dva jsem. A první tak je na tobě. Začnu trošku z ostra. Za tři. Vyhodím Ordis Gatekeepera, který mi naproti udělá rekruta. Má fleeting teda. Jo, má fleeting, pardon. V pořádku. Můžeš. Takže tady vlastně potřebujeme horu, což jsem tady za pět. A tady horu nebo vodu. Vodu mám čtyři, horu jedna. Tak. Já zahraju tím pádem tady Daughter of Yggdrasil. Pane, si dobereš prosím jednu kartu. Určitě, děkuji. A jelikož to je můj první charakter v tomhle odpoledne, tak to je vlastně 6-6-4. 6-6-4, jo? 3-4-5. Mám 5. OK. Tak dívej, já za 3. Nebudu to dělat jednoduché. Za 3? Zahraju dalšího Ordis Gatekeepera a tady vytvořím další token. Kolik těch Ordis Gatekeeperů tam máš? A jsi napravdu. No. Takže teďka tady tě spočítám je 6, 7, 8. Tady jsem za 8 nahoře. A tady jsem 2, 5 ve vodě a 2 v hoře a 5 v zelené. Já si myslím, že můžu tady zahrát sníze škrumu, bohužel, toho menšího. Tady má Anchored. Takže to jsi za 6 pořád. To jsem teďka za 7. 7, 7, 5. Protože tam snad ten plus 1. Za to, no. Že byl první No tak 6, 6, 4. Jo, a tady ten má jakož další. Ještě jo, a jo, ty jsi počítal. Jo, jo, promiň, promiň. OK. Dobré, tak já ještě v posledním kole. No v posledním tahu. Ještě tady pro jistotu přihodím další 1-1. A teďka bychom šli dali vyhodnocovat. A já bych ještě mohl sice na někoho dát anchor, ale asi, to by asi nepomohlo. Asi jo, ale myslím, že takže já, mě bych se potkali a GG. Děkuji za hru. Díky za hru. Tak, to byla ukázková hra vlastně tady s těma starter deckama, to je Muni a Ordise. Sice Muna dostala nakládačku, ty tokeny jsou vůbec špatné, ale ani ta Muna, kdyby se možná líp podařilo za sebe nahodit ty karty, ty bonusy, kdyby dostali lepší, tak by to možná dopadlo úplně jinak. Ale bylo to docela těsný, jako pak ve chvíli, když tam fakt začal dávat právě tady ty obrovský karty, ještě prostě, když je tam fakt jako ukotvíš na to další kolo. Každopádně já fakt jako se mi strašně líbí ten princip těch tokenů, jak já to tam prostě fakt jako buduješ tu armádu. Je to tak, je to tak. Jak jsme si popisovali vlastně ty jednotlivé barvy, tak tady je to fakt krásně vidět, jak je to odlišný. A vlastně každý hraje něco jiného, ale zároveň furt musíš prostě promýšlet, jestli on ještě tam třeba něco má, jestli tam ještě něco zahraje. No, pak se mi to líbí, přijde mi, že je to fakt jako takový svěží,
je to hodně svížný a uvidím, ještě jsem zvědavý na ten multiplayer, protože mám rád multiplayer, no, takže určitě vyzkoušíme, možná vyzkoušíme i na video. Každopádně dejte nám vědět, jak se vám Altered líbí, jak se vám líbila tady ta hra, jestli třeba je tohle jeden z balíčů, které byste si chtěli pořídit, anebo preferujete jinou frakci. Nezapomeňte dát like, odběr, zvoneček, kdyby budete chtít další videa z Altered, aby vám neutekly. A to je už všechno, mějte se hezky a čau. Čau, čau.